Praze je samozřejmě možno slyšet všechny zvuky moderního města. Ale o Praze se říká, že je stověžatá a každá věžička má samozřejmě svůj zvon. A já jako muzikant musím v Praze logicky také slyšet Smetanovu Vltavu. Jedno z míst, které mě vždy dokáže v Praze rozveselit, je Orloj na Staroměstském náměstí. Překrásná věc, každému doporučuji. Když se chci v Praze nebo kolem Prahy pořádně projet a vyzkoušet auto, tak jedu na Nový Pražský okruh, který je úžasný, který už jsme dlouho potřebovali. Je tam nejvyšší most v České republice, kde je taky krásný výhled do okolí, největší kruhový objezd, takže když se ztratím, tak jezdím pořád dokola.